Mezi našimi pacienty je často, často zkreslený, zkreslený pohled na význam transplantace. Transplantace je jistě významná metoda v léčbě, ale má svá rizika a není vhodná v každé situaci. Některé leukémie se dají léčit velmi dobře netransplantačními technikami pomocí cytostatik nebo kombinací. Některých léků z cytostatiky a lze dosáhnout velmi dobrých léčebných výsledků s minimálním rizikem některých komplikací, které bohužel transplantační výkon sebou přináší. Takže pro transplantaci vybíráme pacienty, kde nemáme jinou, vhodnější a bezpečnější a účinnější alternativu. To je na jedné straně medicínsky. Na druhé straně vybíráme z pacientů, kteří jsou jaksi fyzicky zdatnější, obvykle biologicky v dobrém stavu, ale současně jsou schopni dobře spolupracovat, pravidelně užívají léky, je jistota, že mají dobré zázemí. Pak lze v těchto situacích. Provádět transplantace a e, očekávat, že se ten výkon a celá ta procedura nejenom transplantační, ale především v potransplantačním období podaří, e, protože především to potransplantační období je provázeno řadou komplikací, e, které vyžadují trpělivou, pečlivou e, léčbu, spolupráci a jenom za těchto podmínek lze e, tyto výkony. Provádět s tím efektem, který od něj očekáváme.